whatever it was. It was big and... You sure took him into the airship? Disappeared into one of the cooling ducts. My question is, it's using the air ducts to move around. You know, the primary air shaft may work to our advantage. We can lead it through, down to the main airlock. Who gets to go into the vent? A vítejte zpátky u Alien Isolation. Tentokrát hrajeme takový vedlejší mini DLCčko s názvem Postradatelná posádka, což je takový mini příběh úplně mimo tu původní hru, odehrávající se v dobách prvního filmu. A vlastně ta zápletka toho DLCčka je, že na lodi máme samozřejmě našeho kámoše Vetřelce, s tím, že se snažíme, že ho dostat do té přechodové komory a pryč z té lodi. A zajímavá feature na tom je, že si můžeme vybrat jednu ze tří postav. A to je doslova všechno, co o tom DLCčku vím. Víc jsem o něm nečet. Takže máme tady Dallase, máme tady samozřejmě Ellen a máme tady Parkera. Mně přijde, že Ellen je taková jako očividná volba, jo? Čili já si ji nevyberu. Promiň, Ellen. Doufám, že mě odpustíš. Dallas nebo Parker? Ale Parkere, budeme nový nejlepší kámoši, co ty na to? You lead it into the primary air shaft. We trap it on the lower deck. Then Ash opens the airlock. Lock down the maintenance hatches where Ripley, Lambert and me are tracking it on the way. Okay, let's do it, people. Jasně, takže jenom prostě se snažíme nalákat. Hele, člověče, ty kejcháš. Jenom se prostě snažíme nalákat do té, jakoby, až takový ultimátní cíl bude nalákat do té přechodové komory, že jo? Jestli to vyjde nebo ne, to už je věc úplně druhá. Aha, jasně, aha. Jo, dobře, takže tady je nějaká ta hlavní výbava. A potom tady to vypadá, že je nějaká další volitelná výbava. Tak jako je to výbava zadarmo navíc. Tak jako proč ne, že jo? Jenom je otázka, jestli na mě ten šmejt může zautočit už teďka. Nebo jestli teprve se musíme dostat do nějaký takový ty bojový oblasti. Jo, tahle část byla v intru. Surface structure is basalt with traces of rhyolite and probable lava overlays. Atmosphere, inert nitrogen, a little oxygen and high levels of free CO2. Pressure reads at 10 to the 4th dynes per centimeter. Quite the storm raging out there. By mě zajímalo, jestli ty postavy budou mít každá jinou výbavu. Protože to by bylo zajímavé, kdyby se tady válela na té lodi výbava, kterou určitý postavy nemůžou použít. Jo, třeba očividný, že jo, taková očividná volba je, že Ellen by měla plamenomet. Jo, čili kdybych já třeba tady za Parkera sbíral ten oheň, ty mililitry plamenů, jo, no plamenometu. Že bych je třeba nemohl vůbec použít, že by to bylo takový... Ne všechno je využitelný. Ale... Nazdar. Hele, co dělám? Chodím tady po lodi a sbírám, co se dá. Tak jako sorry, líp už to nejde. A já doufám teda, že s těma DLCčkama budou jako experimentovat, jo? Že to nebude jenom prostě víc toho samého, ale že budou dělat takovýhle malý pokusy. Což do určitý míry dělalo i Metro Last Light, ale abych pravdu řekl, tak s jejich DLCčkama jsem nebyl moc nadšenej. Z jejich DLCček jsem nebyl moc nadšenej. Nepřišli mě zrovna nějak úžasný, no, ale jako nebyli špatný. Každopádně doufám, že ty alieni budou o něco lepší. Čověče, ty tady máš mít lékárničku. Aha. Jsem jí přehlíd. A odpad, dobře. Já jako předpokládám, že každá z těch tří postav dostane jinou zbraň. Jo, typuju si, že Ellen bude mít plamenomet. Tyjo, co by mohl mít Parker? Brokovnici možná? Buď to Dallas nebo Parker si myslím, že budou mít brokovnici. Ale teda netuším, co bude mít ten třetí. Možná třeba revolver a víc té okolní výbavy, jako jsou ty světlice, sonary a tak? Nevím, jenom prostě odhaduju, co mě tak napadne. A, hele, my se tak dostaneme plamenomet, jo. Hustý. Tak přece jenom ho nemá jenom Ellen. No dobře. Člověče... Já odmítám připustit, že tohle je mapa. V tomhle se normální člověk nevyzná. To jsou jenom čmárance. Ještě něco, co vám tady můžu šlohnout?
Každopádně jsem rád, že jsem teda šel pro tu volitelnou výbavu, páč, mám extra plamen. Ale lezu kam nemám. Já nemám senzor, že ne? Jo, mám? Aha, ale nějaký jiný. To není ten, co měla Amanda. Tenhle je nějaký takový mohutnější. By mě zajímalo, jestli je nějak vylepšený. Co, senzore, jsi vylepšený? Jo, jo, jasně, já tady. Tady jdeme do akce, co? Hele, z chlapíku, s tím už mám zkušenosti, takže neboj. To není o štěstí, neboj. Fajn, tak jo, kamaráde. Znova se uvidíme. Ty hnusná vetřelecká bestie. Zavři uzávěr 00B2 a 00B1. Jo, ale máme přístupnou celou mapu. To je zajímavý. Tak jsem zvědavý, jestli teda dostaneme nějaký další zbraně, nebo jestli prostě jenom ten plamenomet je všechno. Co nám bude dostupný? Baterku nemá. To začínáme teda rychle. Baterku nemám vůbec. Čoče, málem mě ty jsi... Ne, dobrý, nic. Já se nebudu stekat prostě. Parkre. Já tě neznám. Ale doufám, že umíš rychle běhat. To syčí nějaký zařízení, nebo to syčí ten zatracený šmejd? Jo, já nevím, jestli to je mechanický, nebo jestli to je biologický. Jo, zamknout nějaký nesmysl, fajn, ten uzávěr samozřejmě, že jo, co jinýho. Hele, že on teďka vyleze za ní a zabije jí. Zatím ne. Ty nový senzory jsou ale zajímavý. Vypadá to, že je trošku agresivnější taky. Člověče! Já jsem ti právě sežehnul držku. Nepřeháněj. Buď to něco na téhle lodi hoří, nebo se mě právě bugnul zvuk. A nejsem si jistý, něká z těch dvou variant to je. Mám pocit, že se mě bugnul zvuk a je to nepříjemný. Protože, že jo, neuslyším, odkud ten šmejd poběží. Hro. Asi tě budu muset restartovat. Jo, dobrý. Povedlo se mi to opravit. To je zajímavé, ale tohle s tím zvukem se mě za celou původní hru vůbec nestalo. A začne to takhle hnusně v DLCčku. Já jsem tě slyšel, ty šmejde. Neboj. Ty jako seš hodně obratnej, jo? A seš šíleně rychlej. Ale nejsi zrovna moc tichej. Zales. Zales. Máš tady ventilačku, tak koukej blíz do ní. Padej. Zapadni. Hodnej. Parkre, lezeme. Rozsvíci. Ať vidíš, kam lezeš. Aha, ono to je jenom. Tak to možná nebylo ani potřeba. Fajn, tady je ten uzávěr. Jo, tady je ten uzávěr, dobrý. Jo, tady je Dallas. Munice. Hele, někdo otevírá dveře! Parker, nenabíjí!
To bylo nepříjemně těsný. To bylo hodně nepříjemně těsný. Plamenome do ruky. Tak hele, dala si, já to tady uzavřu, jo. Já se bojím, že mě dojde ten zatracený oheň. Dostaň se do... Ty hajzle. Ještě, že jsem si vzal tu bonusovou lékárničku. Protože sám bych se další vycraftit nemohl teda. Na to nemám materiály. Tak, dostaň se do přistávacího prostoru. To nevypadá, že je nějak extra daleko. Já bych ale potřeboval nějaký věci. To je můj problém. Ne, radio, nechci, co blbneš! Je agresivnější. Je agresivnější, než byl v původní hře. Mi přijde. Což znamená, že možná není zas tak dobrý nápad se tady poflakovat. Obzvlášť, když tady v 90% těch beden vůbec nic není. Na druhou stranu někde to palivo najít musím, že jo? Ale mám ještě 133, jo? To není nějak extra hodně, ale... Jako na úplném minimum taky ještě nejsme. Jenom bych doopravdy ocenil tu zatracenou baterku. A všechno je prázdný, fakt, všechno je prázdný. Mě tady chlapík říká... Druhý závěr boje na levý straně ještě, ne? Chlapík mě tady říká, že si mám najít výbavu po cestě. Problém je, že tady po cestě žádná zatracená výbava není, člověče. Fakt ale. Strašný. Ale ta tma je nepříjemná, ta baterka mě docela chybí. Ventilačkou to bude... Možná nejlepší, ale na druhou stranu zase... Nevím no, nevím, jako... Ty světlice, oni nejsou moc příjemný na používání. Kdybych měl baterku, čau Ellen, tak to rozhodně vezmu ventilačkou. Docela mě ale děsí, že to DLCčko nemá žádný ukládátka. To je takový... Nejideální. Na spodní palubu. Fajn. Kde je spodní paluba, čověče? Nalákej větrce do primární ventilační šachty. Já ho mám hnedka tady, hele! Já ho můžu nalákat k sobě! Naštěstí nemusíme jít nikam daleko. Což je rozhodně fajn. Ou! Oh, paráda! Přesně to jsem chtěl! Přesně tohle co jsem chtěl! 219, cítím se tisíckrát líp. Kde je? Nepípáme, vůbec. Umřeš, Jaylene, neboj, vydrž. Parker tě dostane, hele. Ježiši, blbej, hnusný, zatracený, černý koridor smrti. Nepovídej! Někde tam, to mě nepomáhá, ženská! Kruci, to mě doopravdy nepomáhá. Ty svině! Škoda. To bylo to, že jo, že jsem byl přímo za rohem. Takže už jsem nestihl reagovat. A hele, máme checkpointy. Přece jenom. Tak to je dobře. Už jsem se lekl, že to budu muset celý opakovat. Já jsem měl ustoupit, no. Já jsem měl jít dozadu. Sakra, člověče, sakra. Parker, tak promiň, že jsem tě zabil, kamaráde. Mrzí mě to. To je nepříjemný, když je v těch ventilačkách. To je nejhorší. Protože tady mám ještě menší pohyblivost než normálně, že jo? On je za mnou! Ježiši! Tohle je zajímavý teda. To je ale šílený, jak tam je spousta těch, že jo, těch cest. Takže může být úplně kdekoliv. Ne, zales, zales! Uteč, špíno.
158 plamene. To není dost plamene. Hele, jde mi to úplně nádherně. Aspoň mě naviguješ. Jak je to? Co to znamená je to? Mám jít rovně? Kruci, ty jsi taky navigátorka. Díky, to je lepší. Tak kde seš? Pojď, já tě slyším. Pojď, jen pojď. No jen se ukáž. Nade mnou nic není. Přísahal bych, že je teďka nalevo ode mě. Jaký ne? Neříkej mi ne, to mě nepomáhá. Je napravo. Já nevím kde. Já nebudu lhát, já netuším kde je. Teďka už jo. To mě nepomáhá, tyhle keci. Jo. Mám jít dolů? Jo. Připojíš k přechodové komoře. Když vám se to všechno tak jednoduše řekne, že jo? Aspoň dáváte konečně nějaký palivo. V těch bedničkách ale nic není. Vůbec nic, hele, to nestojí ani za prohledání. No, to je všechno prázdný, to je jenom blbá dekorace. To je teda pěkný. Dveře jsou zamčeny, nečekám, že dostaneme ladíčku nebo hořák. Čili tyhle dveře na druhé straně. Jsou naše jediná druhá možnost. Jo. To je to místo, kde musíme být, ta místnost. Asi by bylo chytřejší mít ten blbý plamenomet v ruce, co? Hlavně, že máme čas tady poslouchat záznamy. V tom nic nebude, co? Tohle je otevřený teďka. A nebylo. Jo, bylo, aha. Připojíš se k přechodové komoře. Takže to bude někde tady napravo. Jo, už to vidím. Oni ty konzole jsou takový nevýrazný. Otevře to dveře před náma. Byla tady skříň, nebo se mi to jenom zdálo? Byla. Tak si hezky zalezeme. Když ještě říká, že se máme schovat, tak se schováme. Čili on teďka už otevírá tu přechodovou komoru, to znamená, že už by nemělo teda zabrat moc úsilí ho tam dostat. Ale není nikde na blízku. A ten velký detektor nejde vytáhnout ve skříně. Nebo ten velký senzor. Protože mezerník nic nedělá. Je tady. Hezky potichu. Počkej, dokud vetřelec nestoupí do přechodové komory. Tyjo. To je teda plán. Počkej, dokud vetřelec sám úplně od sebe nestoupí do naší úžasné přechodové komory. Spíš by asi bylo chytřejší ho tam nějak nalákat. Protože fakt nepočítám s tím, že tam vlezem tak sám od sebe. To nezní jako něco, co by pan vetřelec tady udělal. Přechodovka je nalevo, jo. Já jsem si to myslel. Myslíš? Třeba to vražedný monstrum, co máme na palubě? Otázka je, co mám udělat potom. Já mám něco zmáčknout někde, ne?
Mně to píše jenom počkej, dokud vetřelec nestoupí do přechodové komory, která je očividně tady. Tady to vypadá, že je nějaká ventilačka. Zatím krytém, problém je, že to já nic neudělám. Je tady tlačítko? Není. Už je v přechodové komoře, co se bude ale dít teďka, lidi? To snad není všechno, ne? Něco mě někde uniká. Světla, no to je pěkný, že máme světla. Já bych čekal, že ho mám nalákat do té velké místnosti a zavřít se tady, ne? Počkej, dokud vetřelec nestoupí do přechodové komory. No, už je tady. Problém je, že se hnedka... On je hnedka pro mě, ale. Jo, on se hnedka rozběhne proti mě, takže... Tam žádný tlačítko nikde není. Jo. To je takový... Takový zamotaný. Nebo aspoň já jsem v tom zamotaný. Ale tak já přijdu na to, co dělá ta ozvuse, jo. OK, já mám asi nápad. Schovej se, Parker. Já jsem ho chtěl nalákat do té komory světlicí, protože já už vidím to tlačítko. Kde seš? Seš v té komoře? Já si nejsem jistý, jestli je vedle mě, nebo jestli je v té komoře. Je v komoře. Zavři to! Nebo není? Ne, není. Nalakej tam tou světlicí, Parkere. Já nevím, jestli na ně reaguje, ale... To je to. Možná tam vběhnout, zdržet to tam plamenometem, rychle vyběhnout a zmáčknout... Něco se děje, už jde. Zmáčknout tlačítko a... Uvězni to tam? Hele. Tak, a zůstaň tam, ty bastarde! Ale zavři se rychle, ty To moc nevyšlo. To vůbec nevyšlo. Parker. Must have been a glitch in the system. Nothing we could do. Structural perfection is matched only by its hostility. I admire its purity. A survivor. Unclouded by conscience, remorse, or delusions of morality. Last word. I can't lie to you about your chances, but you have my sympathies. Zvláštní DLCčko. OK. Nebyl to nějak extra úžasný, ale neurazí to. Byl to hodně krátký, no. Nevím, fajn to bylo. Takový podivný, nevím. Popravdě moc jsem se ho neužil. Ale jsem rád, že jsem se ho zahrál. OK. Tak uvidíme, jaký bude to druhý, co nás právě teďka čeká. Tak jo, hele, to bude prozatím všechno a já se budu těšit prozatím u finální epizody Alien Isolation. Mějte se do té doby hezky. Čau.